Chtěla bych se zeptat, prosím tě, jak to vy to máte s tou fixou vypsanou? Znáte se už, oni taky už docela jezdí nějaký ten pátek, potkali jste se určitě na nějakých koncertech, festiáčkách a tak. Ano. Máte se rádi? Nás spojí hluboká nenávist vzájemná. Je to naše nejoblíbenější konkurence. Je to kapela, kterou si myslíme, aspoň my ji pokládáme za opravdu sparring partnery na pódiích, protože máme se rádi se spoustou kapel. Ale zrovna s touhletou hrozně rádi hrajeme, protože máme pocit, že si žánrově jsme trošku blízký. A že i pro posluchače to může být zajímavé, když nás vidí na společných pódiích. Takže my takových společných akcí máme zhruba tak 10 za rok. I mimo té akce jsme samozřejmě ve styku a posíláme si nenávistný SMSky a tak dále. Přesně takže tak, hejt. Hlavně hejt. Fixa jedině. Hele, a když jsi říkala o těch koncertech, tak jste se potkávali třeba na festivalech, na různých nárazových, nebo jste třeba jeli společný turné nějaký, nebo měli jste nějaký? Tak, přesně tak. Na festivalech se potkáváme běžně, ale udělali jsme pár společných akcích. Nevím, jak to bude letos, ale loni říkám, to bylo nějakých 10 rozprskaných koncertů a mám pocit, že před 2 lety to byla nějaká souvislejší šňůra. A jak říkám, je to takový, že bychom se k tomu hrozně rádi vrátili a vždycky vlastně jenom hledáme termíny, protože je těžký sloubit termíny obou kapel, tak ve kterých to vyjde. Takže teďka mám pocit, že by se něco mohlo vyrýsovat na podzim. Na podzim? Tak jo, tak se budem těšit na Fixa a Vohnout jakoby tour. Vohnout a Fixa, prosím. Pardon. Nicméně my si můžeme dát druhý blok fotek, kde bych to tak nějak okolo toho hraní a tak nějak jako všude okolo, co se děje. Dobře. Už teda žádný cestování. Tady bych začala, to je vaše paní manažerka. To je naše nová bubenice. Ahoj. U nás se prohodili trošku funkce, protože Fenek konečně začal umět počítat, jak jsme zjistili. Takže, a ona začala umět trošku hrát na kytaru. Teda na kytaru, na bicí. Že ona z té druhé strany toho jako hudebního průmyslu přešla. Přesně tak. Na druhou stranu řeky. Takže vážní diváci, toto je naše nová bubenice. Tada. Vybírali jsme ji podle barvy vlasů. No a rozhodně vám sedí. No já si myslím, že jako v pořádku. Tak. Hele, a tohle teda... To je náš Tomáš Vartický. Ano, no, náš nový kytarista. Takže nová Tomáš kapela, Vartický. Nová bubenice, nový ale, kytarista, Tomáš Vartický. Co, teda, už to pomalu jako přenecháváme těm jako mladším a perspektivnějším, chápeš to? Mladším tady Vartický, určitě. Jako. To je kapela Devil's Autumn, to je projekt, který udělal Tomáš Vartický z Kurtizán, hraje ve Vanastovkách a tak dále. Mm-hmm. My jsme všichni kamarádi z doby, kdy třeba ještě my jsme neměli kapelu, ale byli jsme... nebo já doufám, že stále jsme součástí takový té temnější pražské partičky. Mm-hmm. Takže na základě toho asi z 4. kamarádství vznikla kapela Devil's Autumn, která má zhruba tak 1 nebo 2 koncerty v Praze. No to jsem se zrovna chtěla zeptat, jak proč je aktivní ta kapela? Je trošku neaktivní. Vlastně říkám, je to tak, protože všichni jsou vytížený, tak nebo to a nejsi společný čas, ale dohromady. Zhruba tak každý rok to vychází tak, že je jeden koncert na Parníku v Praze a druhý koncert, ten bývá tradiční, tak ten je v Paláci Akropolis den po Vánocích. Hezké. A já doporučuji všem lidem, kteří prostě přesně mají takový ten hluchej den po Vánocích 25. a jsou z Prahy. Co bych tak jako? Přesně, co bych tak jako. Jestli někdo někde je, tak běžte do Akropole, myslím, že v roce... v letošním roce tam takováhle akce bude. Je to zajímavá hudba. Co hrajou za hudbu? Hrajou takový temný, krvavý country. Temný, krvavý country. Tak to rozhodně stojí za shlédnutí. Já teda určitě přijdu. To, jako, to si nemůžu nechat ujít. A hraje tam i tady ta opička Roztomila. Fenek má mnoho podob. Tak tato opička tam hraje taky, ano. Výborně. Tam tak smrdá na bicí vzadu. Pojďme teda dál. Tohle bych možná... chtěla trošku povysvětlit tuhle tu situaci. Helmě je bratr, jo. Ano, na basu. Helma je moje. Mě právě já jsem přijel na koncert jako. Na motorce, tím to začalo. Jo. Potkali jsme tam Zemánka, který z předchozího koncertu měl trochu vypito. On, když je má vypito, je prostě tulivej. A chtěl se furt tulit bratrovi, který vypito neměl. Chtěl se s ním líbat po dobu koncertu. A bratr, protože už měl dost... A nebylo mu umožněno teda přes tu helmu. Tak prostě se nechal přinést mojí helmu, nasadil si ji na hlavu a tím vyřešil tenhle ten problém. Jo, takhle. Takže Zemánek už se pak líbal jenom s mikrofonem a s faninkami z prvních řad. Tak to je třeba přesně to, co mě nenapadlo, když jsem tu fotku poprvé viděla. Tak děkuju. Jako, standardní to není, ale... Mě by zajímalo, tohleto byla vaše backstage, nebo to takhle vypadalo, když jste přišli, bylo to zásluhou nějakého třeba špatného jako ne, to bylo produkčního zásahu. Tohle to je z loňského turné, nebo již z předloňského, já nevím, myslím, že z loňského turné se 3 sestrama. Jo.
To jsou taky vydařené záležitosti. A tady to, já nevím, jestli si četla popisek k této fotce, protože jsem fotil já, tak si to pamatuju. To přiběh k nám do šatny František Vrána. Ano. Bubeník Tří sester a vysadil nám tam dveře a odešel. Jen tak, to byla vlastně jeho akce. On to takhle má. Protože fakt jsou kapely, který destruje hotely. Destrukce. Fakt jo, my tomu moc nerozumíme. Poznali jste nějaký takový, třeba měli jste tu čest? Hele, my sami jsme se účastnili jednoho destroje kdysi dávno v Chorvatsku, ale to byla úplně jiná záležitost, to byla taková, tam se toho účastnili totiž všichni, asi 200 lidí. Jasně, když můžou všichni. Bylo to takový hromadný, taková závěrečná. Jinak to neděláme. Fakt ne, takže hoteliéři můžou být klidní, ty, který nás ubytovávají. Nicméně jsou kapely, který to fakt dělají. Mm. Dělají to programově prostě, já to moc nerozumím. Dobrý, tak jo, tak pojďme od destrukce k něčemu tvořivějšímu. Tohle by mě zajímalo, kde je nějaký fan artík. To je hrozně pěkný. Tohle to je pěkný. Je to z hospody na Mariánce. To je hospoda, kterou asi ne každý zná, na řece Sázava je stará vodácká hospoda, kterou kdysi asi před 15 lety ona byla dlouho schátrala, tak si jí vzala taková bezvadná partička a udělali z ní strašně příjemný podnik, kde pořádají koncerty, celý to má takovou dobrou patinu a šťávu. My jsme se na ně samozřejmě jako správný zlobidla okamžitě napojili a děláme tam, jsou to vlastně jediný koncerty, který si zařizujeme a produkujeme sami, jen tak pro naše vlastní potěšení a pro kamarády, protože kousek od města Sázava, dejme tomu, máme chaty a chalupy, takže jsme si prostě tohleto místo vzali jako za svý. Hele, a tohle teda, to vzniklo potom, co jste si tam vybudovali tuhletu domácí jako v základnu, nebo to bylo jako, že ne, měli bylo radost z toho, že jste tam zahrajete? Ne, to vzniklo postupem doby samozřejmě. Koukám, někdo mi tam vydrápal oči. Proč jim ne? Tohle je rozcvičování nebo nějaká klasická session z turné? Prosím vás, vy to asi nevíte, jako ve vaší kapele, já nevím, jestli k vám to ještě nedošlo, ale podle směny z Evropské unie musí každá kapela letos vzít jednoho Roma do kapely. No tak to, tak v pohodě, to je v pohodě, my už to moje jsme si kapela. To splnili. My jsme měli to štěstí, že jsme si vzali nejlepšího Roma na světě. Vojta Lavička. Vojtík, no. Je to prostě člověk s velkým ču. Trošku se třeba já osobně netěším na chvíli, až se budeme muset rozloučit, protože asi do elektrického programu se moc nehodí, nicméně odjel s náma celou, stále jede, akustickou šňůru, je součástí půlky programu, jak říkám, lidsky mezi nás zapad úplně 100% a není to jednoduchý, protože no, my máme se razy nějaký těžký humor a tak dále, který třeba jiní lidi nekoušou, a takže se nám kolikrát stalo, že máme hosty. Ale že se na vás napojil tak nějak. Tak nějak se okamžitě napojil, a tak já myslím, že kdo ho zná, viděl ho někdy na pódiu nebo moderovat, tak ví, že to je pozitivní. A vy jste kámoši už dlouho, nebo jak jste přišli na tu spolupráci v rámci toho turné? Známe se už díl, často jsme se viděli v kavárnách, často jsme spolu byli na pivu, jak říkám, takže jako tam lidsky to sedlo hned a pak, když vznikla příležitost k tomu, aby jsme ho vzali, tak jste neváhali, že jo? Jsme zase neváhali, no, a okamžitě volali jemu. Kovali jsme si Šporclem, že ho s tím potkat, a teďka příště zavoláme Šporclově, jestli to zase takhle. Já myslím, že to on slyší teďka furt. A je skvělej. Eva Pilarová. No, to Evička. Kdysi dávno jsme z Legrace složili song Ševelení. To byl, mám pocit, že nás jí třetí deset, takže to už je asi 10 let. Song Ševelení je tak trošku o Evě Pilarový. Lehce. A pak, když vlastně přesně přišla příležitost hrát akusticky, tak nás napadlo, že z jeden z hostů by mohla být Eva Pilarová. Takže je to tak. Já jsem hrozně doufala, že právě to je z toho turné. Je to z toho turné, ale bohužel je to prostě vytížená zpěvačka, takže s náma nemůže jezdit po Čechách, nicméně na ten první pražský koncert si čas našla a my jsme pozvali velice příjemnou dámu a naprostou profesionálku, která snad, to byl první host, který přišel včas, dokonce 10 kouzelný minut před. To se moc neděje. Protože typové jako Marada, Bláha a ostatní, jako, ty chodí druhý den a o 2 hodiny později. Takže Eva přišla fakt o 10 minut dřív a měla to 100% nadrcený, což se taky nestává. Takže jako je to vidět, že to je prostě příjemná úplně škola. Zkušenost určitě. Ty lidi tenkrát fungovaly jinak, profesionálka. Byli teďka je těžký vůbec někoho dostat třeba na hostovačku i kámoši, se kterýma kalíš, tak jako. Jasně, jo, v pohodě, přijdu, hele, není problém, strašně rád všechno s tebou zaspívám, zahraju, no a pak, jo, nic.
Prostě nemáme kalendáře my, muzikanti, a zodpovědnost. No, některý dny prostě neexistují a tak, to tak je. A mě by zajímalo ještě, jak se jí líbilo mezi rockerama. Co ona říkala na to? Bavili jste se o tom? Musíš prostě brát v potaz to, že málo kdo je tak drsnej a řekne ti pravdu do očí. No, to mě právě zajímalo. Já myslím, že se jí to líbilo a ona byla z mýho hlediska nepochopitelně dojatá z toho, že lidi, my jsme hráli Olivera Twista, první písničku, že jí prostě znají ty mladí lidi, protože nevěřila tomu. Přece nemáš, že se asi pohybuje. Asi se pohybuje trošku někde jinde a třeba neví, že tato písnička se stále hraje u Ptáboráku a vlastně jí tam znali všichni. Jako je to, tak to bylo hodně dojemný. To evergreen. Myslím, že pro ní to bylo dojemný, že si plákla a my jsme se taky z toho plákli. Tak to je, tak to má být. Podle mě ty musíš být zamilovaná do našeho bubeníka. Ne, já to střídám. Proč si pouštíme našeho bubeníka? Nebo to je kvůli našemu technikovi? Mě fascinuje ta opičkovost, ten technik samozřejmě taky rozhodně důležitý. No prostě důkaz toho, že člověk pochází z opice. Já si to nějak nedokážu vysvětlit. Z hnusný blbý opice. To je kamarád, takzvaný. Ale, zatím ještě. Nebo spíš naopak. No mě by zajímalo, od začátku původní sestava je taková, jaká je teďka? Původní sestava je taková, jaká je teďka. Vlastně celý ten nápad vznikl zhruba tak před 20 lety. My jsme byli s Honzou takový, že my jsme chtěli být dobrý instrumentalisti. Chtěli jsme dobře hrát na kytaru, dělali jsme pro to maximum, vztahovali jsme si nejlepší hráče, chodili jsme do nějakých kurzů a tak dále. Ale nikdo z nás nikdy nechtěl dělat kapelu. Chtěli jsme prostě jenom excelovat na kytary a hrát někomu křoví vzadu. Aha. Ale protože jsme byli dva a nějak tak jsme si domů hráli a chodila k nám domů taková kamarádka, která měla trošku lepší, jakoby perspektivnější myšlení, viděla trošku dopředu, tak říkala prostě, proč si neuděláme kapelu my dva? Tak mi říkala, no tak jako když nám seženeš další lidi, jako tak jo. Tak no šla. A pak začal takový dvouletý, nám to začalo vrtat s bráchou v hlavě a začal takový dvouletý proces, kdy jsme hledali vlastně zbytek té kapely, basáka, bubeníka a zpěváka. Takže na tyhle tři posty my jsme normálně vyvěšovali inzeráty, tenkrát ještě nebyly inzerátní noviny, takže se lepily papíry do prodejen s hudebníma nástrojema. Takže musím říct, že škoda, že ještě tenkrát neexistovaly kamery skrytý nebo něco, aspoň mobily, že bychom si to počili, protože ale zkusí udělat konkurs, hledáme zpěváka a nebudeš chápat, co ti tam bude chodit za exoty. No. Takže my jsme z toho byli, našli jsme basáka, to byl spolužák, Jirka Zemánek je spolužák, bráchy ze základní školy. Aha. A vlastně můj, tak já jsem chodil o 3 roky vejš, takže jsme ze stejné základky, z Vinohrad, ze stejné partičky. Bubeníka jsme našli taky přes nějakého kamaráda, byl to člověk, který tam sednul hned na první dobrou. On je největší z nás profesionál, má za sebou konzervatoře a tohleto a je učitel teďka a tak dále, jako věnuje se tomu hodně. Zpěváka jsme dlouho nemohli najít, až jsme se pak prostě rozhodli, že čas běží, už jsme měli spousta písniček, takže prostě budeme zpívat sami, že to bude lepší, než se trápit s někým. To pojďme dál. Tohle to je poslední fotka teda z toho bloku a budeme navazovat rovnou k natáčení klipu dalšího, který si pustíme. Jak došlo k této imidži? Ty imidži? Bad Boys. Bad Boys? Jsou to opravdu Bad Boys? Jakoby. Člověče, já nevím. Tenhle se teda hrozeně, Honzík se tváří. Točili jsme klip na písničku Barvína a slovenský režisér si vymyslel to, že kluci mají být právě bad boys. Mm-hmm. Tak já nevím, je to jako bad boys. Mně právě připadá, jako že tohle tak jakoby, co potkávám na nádraží denně. Že jo? Protože to není úplně takový nějaký jako... Právě. A právě proto oni se divili, že jsem neutek, když jsem je potkal. Koženkovej křivák mluví za vše, to si myslím. Jinak tady reklama na pivo Kingfisher. Já myslím, že tady to klidně můžeme provařit, protože Kingfisher se v Čechách neprodává. Je to taková asijská sračka, kterou tam pijou. To jste si oblíbili a teďka to tady jako propagujete tomu, kdo to nikdo nezná. Já myslím, že tohle se do Evropy nikdy dováže nebude. Je to nejznámější značka asijských piv, nebo asijského piva. Nutno ochutnat. Tak jo, dejte si Kingfisher, zatímco si pustíme druhý klip v pořadí od Vohnoutu, a to je právě Barbino.